Shiny Tapu Koko. No neříkejte, že nemáte rádi Pokémony. Aktuálně se dává zdarma pro hry Sun and Moon. Ale to není cílem našeho videa. Teďka je léto. Jsme tady někde v Praze. A chystá se pre-release další sady. Další sady teda se jmenuje Burning Shadows. Ale co je na ní hlavní? Ostrava se vrací do hry. Nebo tentokrát pre-release v České republice nebude jenom v Praze, ale bude i v Ostravě. A to by se podíval přesně 29. července v herně Black Lotus. V Praze bude 22., 23., 29. července v Černém rytíři. A jsou známá také proma. Všechna čtyři. By tam měl být psychický Survivor, základní Pokémon. Tady má schopnost, že na otrávené Pokémony nepřátelské se dává mezi koli o jedno poškození navíc. A s útokem za dvě bezbarvé a jednu psychickou, že zaútočíte za 30 a otrávíte soupeře. Druhý Pokémon je Zygarde, což je dračí Pokémon tentokrát, nebo spíše opět. Za 3 libovolné energie dá za 80 a za temnou výlí a další dvě jakékoliv dá za 150 s tím, že musíte zahodit tu temnou a výlí. Třetí Pokémon je Crabominable, nebo Crabominable, nevím. Tentokrát je bojový, minule byl mezi vodními, ve hře je stejně bojově ledový. Má dva útoky, první útok za jednu bojovou dá 80 poškození, ale s tím, že sám sobě dá tolik poškození, kolik už na něm je damage counterů. Kolik už poškození sám má na sobě, tak tolik si přidá. Druhý útok dává za 80 poškození, s tím, že hodíte ještě dvě mince a za každou hlavu dáte další 40. Jo, tento druhý útok stojí 3 bojové energie. A čtvrtý Pokémon je normální typ, je to Beaver. Také má dva útoky. První útok za dvě libovolné energie hodíte si minci nebo kostkou. A když padne hlava, tak zahodíte soupeři horní 3 karty z jeho balíčku. Takhle může soupeř přijít o karty a pak prohraje, když nemá žádné karty. A druhý útok za 3 libovolné energie dá za 120 s tím, že Beaver je ale zmatený. Což je trochu nevýhoda. To by mě samotného zajímalo, co bude asi nejlepší. Jestli tam budou nějaké dobré karty pro Survivora, nevím. Nevím. A jak se vy těšíte na pre-release? Přijdete někam do Prahy nebo do Ostravy? Pište mi do komentářů a mějte se pěkně a hrajte Pokémony.